Vydal jsem se do lesa na hřibí, takže ticho. Doufám, že nějaké najdem. Jo, držte palce. Zatím jenom vyvracený strom. Ale to dělají ty hřiby, jak to roste. Takže to někde budou. Máme tu první úlovek. Píchavky. Krásné. Už jsou trošku nahnědlé, ale dobrý. Ale brady ne... Roste to u cesty, u placenky. Tak. Tady je vyvolaný plot, celý úplně na zemi. Doufám, že to neudělali houbaři, aby se dostali k úlovkům do oplacenky. Všechno je možné. Takže jak to dopadlo, no? Po hodině v lese, kromě těch pichavek jsem nenašel vůbec nic. Nedá se nic dělat, no. Někdy to hold neroste. To jsem říkal, natočím mám také byky a nic. Tak zatím čus.